Vítejte u naší dnešní diskuze. Podíváme se zblízka na ilumináty a taky na konspirační teorie, které se kolem nich točí. Je to téma plné tajemství, že? Určitě. A kontroverzí. Máme tu k tomu různé zdroje, historické přehledy, pak nějaké analýzy symbolů, texty o reptiliánech, což je samo o sobě kapitola. Ano, a taky psychologické studie nebo příručku, jak vlastně těm konspiracím čelit a další věci. Přesně. Cílem je prozkoumat tu historii, moderní pohledy, symboly, psychologii za tím vším. A důležité je říct, že budeme vycházet jen z těch materiálů, co máme k dispozici. Je to fascinující, jak tyhle teorie vlastně přetrvávají, jak jsou přitažlivé. Často se, jak ukazují i ty podklady, vynoří nebo zesílí, když se děje něco velkého. Jako třeba 11. září. Přesně, nebo i nedávná pandemie. Jako by byla nějaká hluboká lidská potřeba najít skrytý řád nebo možná viníka za věcmi, které nás, znepokojují, kterým nerozumíme. Jasně. Tak dobře, pojďme tedy na začátek. Kdo byli ti původní, ti bavorští ilumináti? Podle toho, co máme, je založil Adam Weishaupt, profesor práva. Bylo to 1. května 1776 v Ingolstadtu a nebylo to, jak se zdá od začátku, nic temného, spíš osvícenské hnutí. Vlastně jo. Chtěl vytvořit alternativu k jezuitům, kteří tehdy měli velkou moc. A taky takovou intelektuálnější verzi spolků, jako byli třeba svobodní zednáři nebo rozenkruciáni. A měli i symbol, že? Sova Minervy. Ano, symbol moudrosti. Šlo jim o rozum, o světu, i když teda s dost radikálními názory na tu dobu. Měli i celkem, řekněme, propracovanou strukturu. Inspirovanou zednáři. Přesně, s různými stupni zasvěcení, ale byl tam jeden klíčový rozdíl. Na rozdíl od zednářů nevyžadovali víru v nejvyšší bytost. Aha, takže tam mohli být i ateisté. Ano, ateisti, agnostici, to bylo tehdy hodně neobvyklé a kontroverzní, jenže ta jejich sláva ta netrvala moc dlouho. Kdy je zakázali? Už v letech 1784 až 85. Bavorská vláda se prostě bála jejich vlivu, jejich, řekněme, protistátních myšlenek. Weishaupt musel utéct a řád se v podstatě rozpadl. Nebo přešel do ilegality. Ale i tak tam byli zajímaví lidé. Zdroje zmiňují třeba Goetheho nebo Herdera. Přesně. Což ukazuje, že na začátku měli určitou intelektuální přitažlivost. Ale je dobré taky zmínit, že ten název ilumináti se používal i dřív pro jiné skupiny. Jo, to jsem taky četla. Nějaké bratrstvo svobodného ducha ve 14. století. Ano, nebo různí nadšenci v 15. století, pak rozenkruciáni, kteří se údajně hlásili k templářskému dědictví, alchymii, nebo martinisté ve Francii a Rusku. Ten pojem osvícení měl prostě širší kontext. Rozumím. Ale jak se tedy z téhle konkrétní bavorské skupiny, která existovala jen chvíli, stal takový globální strašák? Symbol spiknutí, který žije dodnes. No, ten přerod začal skoro hned po jejich zákazu. A hodně to souviselo s tehdejšími otřesy, hlavně s francouzskou revolucí. Lidé hledali viníka. Přesně tak. Už koncem 18. století se objevily spisy, které z toho revolučního chaosu vinily právě tajné společnosti. Francouzský abbé Augustin Baruel, rok 1797, ten spojil ilumináty, zednáře a další právě s revolucí. A nebyl sám, že? Nebyl. Rok na to přišel Scott John Robinson s knihou, kde tvrdil, že ilumináti chtěli zničit náboženství, monarchie a vlastně vytvořit jednu světovou vládu. Jednu vládu pod jejich kontrolou. Páni. A tím byl položen základní kámen toho moderního mýtu o iluminátech. Z té historické skupiny se stal takový univerzální viník. Symbol skryté moci. Tady to začíná být fakt zajímavé, ten moderní konspirační pohled. Naše zdroje je popisují jako nějakou všemocnou tajnou organizaci, která prostě tahá za nitky. Všude. Přesně. A k tomu patří samozřejmě spousta údajných symbolů a rituálů. Ano, jeden text zmiňuje třeba gesto rokosoka, jakože zakrytí jednoho oka. To se prý objevuje v umění jako nějaký tajný znak. Nebo se mluví o rituálech v Notre Dame v Paříži, pentagramy, symboly oka. I když, a to je fér říct, ty zdroje sami dodávají, že pro tohle nejsou důkazy. Že jde spíš o interpretace různých teoretiků. Podobně asi ty kruhy v obilí. Někteří věří, že to jsou tajné zprávy od iluminátů. Přesně. Nebo ty notoricky známé symboly na americké dolarovce.
pyramida s vševidoucím okem a tak. Pro konspirační teoretiky jasný důkaz skrytého vlivu. A patří sem i ta společnost Skull and Bones z Yale. Tu zdroje taky zmiňují. Ty jejich podivné rituály, údajné vazby na elity, možná i na ilumináty. Určitě. I to tam zapadá. A víte, tahle tendence vidět všude skryté významy, spojovat věci, které spolu zdánlivě nesouvisí, to není jen tak náhoda. Psychologové to docela dobře popisují. Jak? Ta příručka od Lewandowského a Cooka shrnuje typické rysy konspiračního myšlení. Mají na to akronym KONSPIR. Konspir? Ano. A patří tam třeba přehnaná podezíravost vůči oficiálním verzím, předpoklad, že za vším je nějaký zlý záměr, ten pocit, že něco tu prostě nehraje, i když člověk neví co. A hlavně ta tendence hledat skryté vzorce a významy i v náhodě. Jako ty symboly na bankovkách. Přesně. Nebo v těch kruzích v obilí. Je to vlastně snaha naší mysli najít nějaký řád a smysl i tam, kde možná žádný skrytý řád není. A aby toho nebylo málo, tak do toho vstupují ještě reptiliáni. Ano, to je další vrstva. Některé materiály je popisují jako vysoce inteligentní mimozemšťany, nebo bytosti z podzemí, nebo z jiné dimenze. Různě. Který na sebe umí brát lidskou podobu a infiltrovat naši společnost. Mají být vysocí, šupinatí, s plazím obličejem. Zní to jako ze sci-fi filmu, fakt. Ano. A právě tady někteří teoretici vytvářejí další spojení. Tvrdí, že ti skuteční ilumináti, ti tajní vládci světa, jsou ve skutečnosti právě tihle maskovaní reptiliáni. Takže reptiliáni rovná se ilumináti. Podle některých ano. Že právě oni manipulují vládami a usilují o ten nový světový řád. Kde se taková myšlenka vůbec vzala? To je přece dost divoké. No, zdá se, že kořeny jsou jednak ve starší fantasy a sci-fi, zmiňuje se Robert E. Howard, H.P. Lovecraft a jeho starověké plazí bytosti. Aha, takže literatura? Ale taky v ezoterických textech, třeba Helena Blavatská a její tajná doktrína. Ale klíčovou postavou pro popularizaci je určitě Brit David Icke. Ten je známý. Ano, ten spojuje reptiliány s Anunnaki, což mají být bohové ze staré Mezopotámie. Tam odkazuje na kontroverzní překlady Zacharie Sitchina. A Icke tvrdí, že spousta světových vůdců... Kdo třeba? No, zdroje zmiňují třeba britskou královskou rodinu nebo americké prezidenty jako George Washingtona a Bushe, že jsou to ve skutečnosti reptiliánští hybridi. A on měl přednášku i v Praze, že? Ano, v roce 2016 tuším. Je ale potřeba zdůraznit, a to silně, že pro existenci reptiliánů nejsou žádné vědecké důkazy. Nula. A Icke sám čelí kritice. Přesně. Jeden ze zdrojů zmiňuje i obvinění z antisemitismu, který se prý v jeho teoriích objevuje. A bohužel, tahle víra může mít i tragické reálné následky. Jaké? Tentýž zdroj uvádí jako příklad bombový útok v Nashvillu v roce 2020. Pachatel jako jeden z motivů uvedl právě víru v ještěří lidi, kteří ovládají svět. To je hrozné. Je. A opět tady vidíme některé ty rysy z modelu Konspir, třeba tendenci věřit v dost rozporuplné věci. Jsou to mimozemšťaně, démoni, Anunnaki. Pak ta postava toho samozvaného hrdiny, který odhaluje spiknutí, jako Icke. A taky typická imunita vůči důkazům a protiargumentům. Dobře, tohle všechno zní opravdu divoce, ale je zjevné, že tomu dost lidí věří. Co tedy říkají psychologové? Proč jsou lidé k takovýmhle, často fakt zvláštním teoriím náchylní? No, výzkumy, včetně těch z Akademie věd, co máme v podkladech, ukazují na souhru víc faktorů. Není to jedna věc. A co třeba? Jedním je určitá souvislost s politickými postoji. Jedna velká mezinárodní studie ukázala, že konspirační myšlení je častější na politických extrémech, hlavně na krajní pravici, ale částečně i na krajní levici. A u nás v Česku? Ta tendence tu byla taky patrná, i když možná ne tak silně jako jinde. Spíš napravo, ale méně výrazně. Takže politika v tom hraje roli? Zdá se, že ano. Ukazuje se třeba, že lidé, kteří podporují strany, co jsou v opozici nebo prohráli volby, mají větší sklon věřit konspiracím. Říká se tomu deprivace politické kontroly. Jakože pocit, že nemůžu nic ovlivnit? Přesně. Tak hledám skryté viníky. Ale pozor, nemusí to být přímá příčina.
Může to být i naopak, že lidi s konspiračním myšlením to prostě táhne spíš k těm okrajovým stranám. Jasně. A co další psychologické důvody, kromě politiky? Jsou tam hlubší potřeby. Jednak potřeba vyrovnat se s pocitem bezmoci, nejistoty. Svět je složitý a konspirační teorie nabízí zdánlivě jednoduché vysvětlení pro složité nebo tragické události. Jako třeba smrt Diany? U příčinu. Těžko přijímáme, že takhle významná osoba mohla zemřít při banální autonehodě. Hledáme zatím spiknutí. To souvisí i s naší evoluční tendencí raději vidět za nejasnou situací něčí záměr, i když tam není. Kdysi to mohlo být užitečné pro přežití. Takže ono to vlastně může být i uklidňující. Vědět, že svět sice ovládají zlí ilumináti, ale aspoň v tom chaosu je nějaký řád, nějaký systém. Paradoxně ano. Pro někoho to může přinášet pocit kontroly, srozumitelnosti. I když na druhou stranu jedna německá studie ukázala, že víra v konspirace může naopak stres zvyšovat, takže to není jednoznačné. A co je dál? Pak je tu potřeba cítit se výjimečně. Já vím něco, co ostatní neví. To může souviset i s osobnostními rysy, třeba s narcismem. A v neposlední řadě, jak uvádí socioložka Heřmanová v jednom z textů, je to často odraz reálné nedůvěry lidí v instituce. Vládu, média. Přesně. Experti? Ta nedůvěra může mít i oprávněné kořeny, samozřejmě. Ale konspirační teorie ji pak často dovedou do extrému. Je taky zajímavé, co píšu v jednom z těch výzkumů, že kdo věří jedné konspiraci, často věří i dalším, i když si třeba odporují. Ano, to je fascinující. A taky, že zatímco ateisté a katolíci byli vůči konspiracím odolnější, tak lidé, co se označují jako duchovní, ale ne náboženský, a fanoušci různých alternativních přístupů, homeopatie, astrologie, měli sklony vyšší. Takzvaní něcisté. Přesně. A co mě fakt zaujalo, ten paradox, že lidi dokážou věřit i věcem, které se navzájem vylučují, jakože princezna Diany byla zavražděna a zároveň svou smrtěm předstírala a žije někde v ústraní. To je Zvláštní. To ukazuje, jak ta konspirační mysl může fungovat. Není to vždycky o logice. A jak se tyhle myšlenky šíří dnes? No, nepřekvapí, že klíčovou roli hrají sociální média. Tam se to šíří rychle. Extrémně rychle. Prakticky kdokoliv dnes může oslovit obrovské publikum. Chybí ty tradiční filtry, ověřování faktů. Výzkumy ukazují, že dezinformace, hlavně ty emotivní, se šíří mnohem rychleji než ověřené zprávy. A pomáhají tomu i boti. Ano, často za pomoci automatizovaných účtů, botů. A vytváří se ty známé echo chambers, názorové bubliny. Lidi se tam navzájem utvrzují a jsou izolovaní od jiných pohledů. Jedna studie dokonce zjistila, že když se někdo snaží vyvracet konspirace uvnitř té bubliny, může tu víru paradoxně ještě posílit. A do toho asi vstupuje i to konfirmační zkreslení, že hledáme a věříme tomu, co už si myslíme. Přesně. A algoritmy sociálních sítí nám v tom ještě pomáhají. Servírují nám obsah, který se nám bude líbit, který nás udrží online. A jaké to má reálné dopady? Není to jen takové neškodné plácání na internetu? Bohužel ne vždycky. Zdroje uvádějí celou řadu negativních důsledků. Víra v konspirace může snižovat ochotu lidí účastnit se demokracie, třeba chodit k volbám. Nebo zájem o reálné problémy? Ano, třeba o ochranu životního prostředí. Podkopává to důvěru v klíčové instituce, vědu, zdravotnictví. Může to vést k předsudkům vůči určitým skupinám a v extrémních případech, jak už jsme zmínili, i k násilí. Útok na Kapitol, ten bombový útok. Přesně. Může to vést i k obecnému cynismu, k pocitu kašlu na společnost, protože ona kašle na mě. A to pak může ospravedlňovat i drobnou kriminalitu. Dokonce i ten historický postoj katolické církve, která zakazovala členství ve svobodném zednářství z obav před infiltraci ilumináty, ukazuje, že ten strach z tajných spolků brali vážně i velké instituce. Existuje vůbec nějaká cesta, jak proti tomu bojovat? Co radí ti odborníci v našich podkladech? Není to jednoduché, to určitě ne. Ale nějaké strategie existují. Velký důraz se klade na prevenci. Někdy se tomu říká očkování mysli nebo pre-bunking. Očkování mysli. Jo. Jde o to lidi dopředu varovat před těmi manipulativními technikami a logickými klamy, které konspirační teorie často používají. Vlastně jim vysvětlit ty rysy konspir, o kterých jsme mluvili. Některé studie naznačují, že když lidi tyhle techniky poznají, jsou pak odolnější. A co když už někdo té konspiraci věří? Má smysl se s ním hádat, snažit se ho přesvědčit? No, přímá konfrontace, snaha vyhrát debatu, ta většinou nefunguje.
zvlášť u těch skalních zastánců. Jejich systém víry je často hodně odolný. Tak co tedy dělat? Pro širší publikum, které třeba jen váhá, může fungovat trpělivé vyvracení, založené na faktech, na odhalování těch logických nesmyslů nebo na zpochybnění zdroje té konspirace. Odkazování na seriózní fact-checkingové weby taky může pomoct. Ale u těch přesvědčených je to složitější. Jak? Tam se doporučuje spíš empatický přístup, snaha porozumět, proč tomu věří, hledání společné řeči. Někdy můžou pomoct důvěryhodní poslové, třeba lidi, co sami dřív konspiracím věřili a opustili je. Důležité je vyhnout se výsměchu. Ten člověka jen utvrdí. I když výsměch prý může fungovat na tu nerozhodnutou část publika. Paradoxně ano. U toho širšího publika může výsměch odradit. Ale v přímé konverzaci s věřícím je spíš kontraproduktivní. Cílem by nemělo být vyhrát, ale spíš budovat porozumění. Autoři jednoho z textů taky hodně zdůrazňují potřebu dlouhodobě posilovat kritické myšlení ve vzdělávání. To je klíčové. Učit lidi odmala logicky uvažovat, jak poznat kvalitní informaci, jak hodnotit zdroje, jak rozlišit fakta od názoru a taky jak být ochoten změnit názor, když se objeví nové důkazy. Vlastně se učit, jak víme to, co víme. Epistemologie v podstatě. Přesně. A zdá se, že o to by byl i zájem. Jeden průzkum ukázal, že většina Čechů by se chtěla naučit lépe rozpoznávat dezinformace. Což je určitě nadějný signál. Takže když to shrneme, prošli jsme si cestu od toho osvícenského spolku bavorských iluminátů, který měl své cíle, krátký život, až po ty dnešní splitité globální konspirační mýty, plné tajných symbolů, ještěřích lidí a taky hluboce zakořeněných psychologických motivací. A na závěr bychom mohli nabídnout jednu myšlenku k zamyšlení. Některé ty zdroje naznačují, že tyhle teorie jakkoliv můžou být nepodložené, bizarní, nejsou jen nějaké individuální úlety. Spíš symptom něčeho hlubšího. Přesně. Že můžou fungovat jako varovný signál o stavu naší společnosti. Odrážejí možná krizi důvěry, pocit bezmoci jednotlivců tváří v tvář globálním změnám, obtíže vyrovnat se se složitostí světa. Přesně tak. Možná tedy ta klíčová otázka není jen, proč jednotlivci věří těmto teoriím, ale taky, co nám popularita těchto přesvědčení říká o společnosti, ve které žijeme. Co to vypovídá o našich institucích, o našem vzdělávání, o naší schopnosti vést smysluplný dialog a čelit společným výzvám. To je možná ta skutečná hlubina, do které bychom se měli ponořit.